Takže teď budeme hrát Minecraft, ale strašně rychle, takže můžeme začít. Takže spavnuli jsme se na stromě, což máme mega štěstí. Takže jdeme na druhý a takhle. A nebo můžeme si rovnou ukázat, co to udělat, když skočíme na zombíka. Vidíte, je to strašně rychlý. Takže prostě nesmíme vidět zombíka, nikoho, ani skeletona. Jinak bude nás střílet strašně rychle. Mohl bych si... tak nic, znova. Mohl bych si postavit někoho blízko. Já zase zjistil, že jsem se spavnul na stromu. Creeper. Zase vybouchnul. Škoda. Takže... tady bych si mohl postavit, takže nám to tady Creeper vybouchnul, tak to bych si mohl postavit blízku. Kopu. Dobrý. Mám dost hliny, tak to zkusím. Dobré. Tady dělám furt chyby, já nevím, už se stmívá. To je zase špatný, doufám, že tam ne. Jo, dobrý. Tak žiju. Mám velký štěstí. Jo. Tak budeme čekat do té doby, než nebude ráno. A budeme se koukat takhle. Jsme si udělali díru. Tak už je ráno a můžeme jít pryč, jo. Ten strom, ten na nic. Tak je to. Jdu se natěžit dřevo a pak aby jsem se udělal krafťák, to je taky důležitý. Takže já to radši si ten krafťák udělám tam, aby mi tam se neudělala noc a nepřiběh tam creeper nebo někdo, tak aby jsem neumřel. Tak jo, vykraftíme si krumpáč, dřevěný zatím, je škoda, že nemůžeme mít lepší. Tak jdu kopat. Jsem zajímavý, co vykopu. Jinak to bude jenom kámen. No co by to jinýho bylo než kámen? Tak jo, máme kameny. Dobrý, tak tolik kamenů nám stačí. Tak si jdeme vykraftit nějaký krumpáč a pár věcí. Potom... jo, vlastně už je ráno, tak to se vykraftíme potom. Nebo teď, rovnou. Tak jo, máme krumpáč. Dobrý. Tak já si to rovnou zpomalím, protože je to mega rychlý. Musím jako, protože to fakt nešlo. Bylo to mega rychlý, takže... chápete. Proč? Už je zase noc, no špatný, velký špatný. Jdeme si vykraftit další věci. Proč jsem si kraftil zrovna krumpáč, já jsem si vykraftil mešno. Nevadí. Tak si vykraftím mešno. Tak dám. Jo, vlastně tady, jak to. Tohle je fakt těžký, jako to. To si fakt musím změnit, já nevím. A
A jdu se tady dívat po mapě, jestli tady není nějaká vesnice, což bych mega potřeboval, jako. Zatím jako nic. Doufám, že se hned se nebude smívat. A já už se smívá, no tak. O, je to špatný, musím utíkat. Sprintím. Jo, pojď, to stihnu. Ne, tak jakože hned u bejsky? To děláš srandu? Není možný. A teď dej prosím lajka a odběr, budu moc rád, když mě s tím podpoříš.